Svěřit se druhému člověku, že si procházím nějakým náročným obdobím, může být opravdu velký, těžký první krok. A často vlastně po tomhle kroku, ale potom přichází nějaká velká úleva, že v tu chvíli na tu situaci už nejsem sám a můžu tak získat pro sebe nějakou podporu. Máme pro vás nějakých pár tipů, které můžete vyzkoušet a usnadní vám vlastně tady ten velký těžký krok uskutečnit. Tím prvním tipem je dobré vlastně si k sobě opravdu vzít třeba tušku a papír a sepsat si v bodech to, co bych chtěla tomu druhému člověku říci, co mě teď trápí. Dalším potom takovým tipem, na který je dobré se připravit, je nějaká reakce okolí, která možná nemusí být taková, jakou bychom si představovali nebo jakou bychom v tu chvíli zrovna potřebovali. Často to pramení z toho, že ti lidé o nás mají strach a vlastně to vyděsí v prvním momentě, kdy zjistí něco, co o nás třeba zatím nevěděli. Tak je dobré se připravit na to a říkat vlastně třeba tady to sdělení opakovaně. Je dobré si vyhradit nějaký čas a prostor. A dobré se s tím druhým člověkem domluvit, kdy se nám může věnovat, kdy nám opravdu může dát tu pozornost, kterou tu chvíli potřebujeme. A proto, abyste vlastně všechny tady ty kroky zvládli, tak klidně můžete zavolat i na krizovou linku, kde si to můžete vyzkoušet ještě před tím samotným rozhovorem s blízkým člověkem. Nebuďte na to sami a nebojte se vyhledat pro sebe podporu.